Takže dobré odpoledne. Vítám všechny kamarády, kamarádky. Můžete přijít k nám blíž, abyste lépe slyšeli. Nemusíte se ničeho bát, jsme tady mezi svými. Hlídá nás policie, není se čeho bát. Pak jsou další fakta, které jsou tady každý den a to nemá smysl. Takže se zříkáte odpovědnosti? Já se nezříkám, já se nezříkám odpovědnosti. Já znovu opakuji, my jsme udělali maximum včera, že jsme znemožnili tu hlavní akci, která měla trvat celé odpoledne v Letním Kněžírák. To se povedlo, zjistili jsme, že nepřijela ta hlavní kapela, to znamená prakticky celý ten jejich program se rozpadl, nenašli včas náhradní řešení, sešlo se jich jenom pár, sešli se právě proto, že jsou tak naštvaní na tomto nejexponovanějším místě v Hradci Králové, tak si myslím, že jsme postupovali správně a že se nám povedlo jim řádně znechutit život v Hradci Králové a že sem jen tak do budoucna nepřijedou, protože vědí, že tady nejsou vítáni. Takže odmítáte to, že byste tolerovali ty jejich hesla? To rozhodně odmítám. My se držíme právního řádu České republiky a nechť učí soud, kdo postupuje dobře a kdo špatně. Nemáte pocit, že vyhráli, akce probíhá, provolávají se tady otevřené hesla, která jistě nejsou bez závady. Tak to určitě. Otázka je, v jakém případě by se muselo zasáhnout při rušení pořádku, při ničení majetku. K tomu tady zatím nedošlo. Bohužel. Provolávají nacisticky, ale... Jestli v tomhle případě bych chtěl něco říct, tak aby se zpřesnili zákony, aby byly jasnější, aby nebyly dvojaké, aby si soudy nevykládaly věci nestejným metrem. A pak můžeme mít jasnou představu o tom, kdy a v jaké chvíli zasáhnout. Mohl byste nám to zopakovat jednou stručnou jasnou větou, proč magistrát nerozpustil shromáždění přímo na místě? Tak zatím musím říct, že zatím magistrát nerozpustil toto shromáždění na místě z toho důvodu, že zatím tady nedošlo k ničení majetku. Jednou stručnou jasnou větou, proč jste to nerozpustili na místě? Zatím jsme to nerozpustili, protože nedošlo k rušení pořádku a ničení majetku. Využili jste všech prostředků, tak jak jste avizoval, že využijete všech prostředků a zasáhnete proti této akci, kterou město označilo za sraz nacistů? Tak každopádně tato akce ještě neskončila. Je tady dostatek městských policistů a policistů České policie. Celá akce se monitoruje a budeme čekat, zda v průběhu té akce nezavdají příčinu toho, aby policie zasáhla. Že je tady pár lidí, 300, že mluví několik minut, už tady mluví 3/4 hodiny z toho. Většinu času tady zní němčina, nevíme, co říkají vlastně. Víme, to je slyšet. To je podobně jako v Plzni, pane náměstku, tohle je špatně. Pan primátor to tenkrát tam prostě říkal, že to měl rozpustit a že udělal chybu, tak já bych byl proto, abyste to udělal. Protože určitě na to bude trestní oznámení. Proč oni teda říkají mají kamarádům, říkají prostě německá říše, říkají tady tyhle ty věci a to je špatně teda. My to budeme teďka vyhodnocovat, uvidíme. Vy to tolerujete, pane Soukupe? Město to toleruje. Chlapi, sedneme si spolu do lavice a přečteme si zákony České republiky. Já bych to rozpustil okamžitě, jako Martin Soukup. Ale... A co víc chcete? Co myslíš? Co by se tady muselo dít? Museli by, v momentě, kdyby třeba někdo začal hajlovat, tak to už je příčina toho, aby zasáhla policie. Takže v podstatě jenom hajlování. Nic jiného. De facto zatím jsem tady neslyšel v češtině žádný útoky proti demokracii, proti určitým skupinám obyvatelstva. Jsem tady 5 minut. Je to tady, pane náměstku, říkal tam jedna říše, česká a německá, říkal jedna říše, to znamená to samé, co říkal prostě Führer, prostě to je úplně stejný. Takže na základě toho, to jsou nacionalistické prostě hesla, které jsou zákonně zakázané. A já vás o to žádám, prostě zastavte to, protože pan primátor udělal taky chybu, prostě v Plzni to nezastavil a pak toho litoval. Protože... Je to těžký, jo? Není to těžký. Řekněte prostě policistům. Vy jste toho chlapa, co to organizuje, nějak podchytili? Paní Vaňková a Vanda Soli, to je ten organizátor. Který to je? Takový malý v Brně, levou, není vidět,
Paní Vaňková mu oznámila, že je to setkání, které nebylo povolené a v případě, že překročí zákon a dostaneme se tam odpověď, že tady skutečně jedná o nějaký porušení zákona a pravomoc ho rozpustí. Co je porušení zákona? Oni tvrdí, že bychom ten signál měli dát my tvrdíme, že oni tady mají dostatek operativců na to, zběhlých operativců na to, aby tu situaci ukázali adekvátně vyhodnotit a řekli nám ano, teď je čas na to, aby se shromáždění ukončili. Já jsem na tohle upozorňoval v Plzni prostě opravdu a pak pan primátor do toho litoval, že to nedokázal. Tak já vás o to prosím a žádám, prostě zakažte to. Protože tohle prostě fakt už nesouvisí ani s Vadasem, prostě s někým, tohle prostě normálně, to jsou normálně nacistické projevy tohleto. Kluci, a nepůjdeme spolu nakonec na panáka! Cože?